fuck? Kdo? Plumtix. Nevím. Jako já až dám 30 000 hvězd a 10 démonů, tak bych je taky začít hrát už jen toho, že mám platformery. Ne. Dal jsem to! Jo! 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 Nice! Let's go! Máte tři! Co to je? OK. Come on, nice. Yes! GG. Ježišmarja, ty vole, takový nervy. Nice. Dobrý, je to hotový, už mám skrku.